Dobrý den, v křesle biznisu dnes přivítáme dalšího hosta. Maja Bourková je zakladatelka vzdělávacího portálu Rozmutávač myšlenek s přesahem z podnikání do běžného života a zpět a průvodkyně podvědomím. Kombinuje tradiční koučovací postupy s vlastními vhledy a arteterapeutickými prvky. Pracuje s hlubšími vrstvami vědomí, díky čemuž eliminuje obvyklé mechanismy a zažité myšlenkové vzorce, které přispívají k automatizaci reakcí a brání v nalezení jiných cest a nových možností. Poskytuje individuální konzultace, vede kruhy pro malé týmy, ale spolupracuje i s velkými společnostmi. Ty aktuálně řeší následky dlouhodobého home office a celkového dopadu předešlých 2 let na jejich zaměstnance. Maja uvádí, že když v realizačním nebo obchodním týmu působí lidé, kteří v soukromí bojují s vlastními dlouholetými problémy a nefunkčními myšlenkovými vzorci, těžko mohou odvést kvalitnější práci, přestože kvalifikaci i dovednosti na to mají. To, co Maja běžně řeší na konzultacích, jde aplikovat v širším měřítku na zaměstnaneckých postech a podpořit i vedoucí týmů, aby mohli lépe komunikovat napříč firmou. Maja Bourková. Dobrý den, Majo. Vítejte v mém křesle. Byť jste vzdálená, ale jinak jste velmi blízko. Budeme si povídat na blízko a budeme si povídat o tématech, které nás na jednu stranu oddělují, protože já žiju v pragmatickém světě a vy žijete ve světě trošičku jiném. A budeme hledat společné konsekvence těchto 2 světů. Můžeme takto? Určitě. Já vám přeji krásný den a děkuji za pozvání. A dovolím si ve startu trošku nesouhlasit, jenom tak jako mírně, protože si myslím, že jsem velmi pragmatický člověk, který stojí nohama na zemi. Nicméně díky své práci jsem poznala i jiné možnosti, než řešení věcí pouze rozumem a logikou. Tak to jenom tak bych si dovolila doplnit na začátek. Klidně si dovolte, protože toto pojítko je to důležitý. Jako řešit věci jinak, jinou logikou. Protože vlastně svět sám o sobě je o žití, o přežití, ale také o prožití. A tam to je to, o čem bych se dneska chtěl bavit, nebo o čem bych si chtěl s vámi dnes povídat. Vy se věnujete klientům, kdy je srovnáváte duševně, rozmotáváte myšlenky, jste rozmotávači jejich myšlenek. Jak se vám daří získat důvěru a proniknout do jejich duší, aby se vám otevřeli se svojí zpovědí, protože to přece není úplně jednoduchý. Krásná otázka, děkuju za ní, Pavle. Ke mně klienti poslední dobou většinou přicházejí už na doporučení od někoho dalšího, kdo už se mnou má nějakou zkušenost, ale velmi často se mi stává, že mě osloví lidé na základě třeba mých článků, které četli, takže tam mají možnost se seznámit s tím, jak přemýšlím, jak uvažuju, jak s nimi pracuju. A často je osloví nějaký příběh, který třeba sdílím s veřejností, ať už třeba anonymizované zkušenosti klienta nebo nějaké vlastní myšlenky, část mého příběhu a podobně. Takže je to o tom hodně, že se ti lidé poznávají v těch příbězích a nacházejí tam nějaké styčné plochy. A vlastně to navede ke mně tím směrem, že mohu být ten člověk, který by jim mohl v tomhle tom pomoci. Mně se to stalo několikrát, vzpomenu jeden podcast, který se natáčel před publikem a když jsme ho dotočili, tak ti lidé přišli a říkali, no to právě teď prožíváme, akorát jsme si to nedokázali pojmenovat. Mm-hmm. Takže já vnímám vás. Myslím si, že je to velmi blízko tomu, co se u mě děje, ano. Vy s klientem děláte nějaký vstupní pohovor, kdy se navzájem nacítíte, kdy se navzájem poznáváte? Většinou ano, protože drtivé převaze pracují spíš v delších blocích, že to není jednorázová konzultace. A tam si myslím, že je z obou stran vhodné, abychom se trošku nacítili, poznali, promluvili si, jestli třeba já jsem ten správný člověk pro toho daného klienta, případně jestli
ten zájemce je někdo, komu já umím pomoci tou svojí metodou. Takže většinou, ano, většinou se potkáváme někde u kávy nebo takhle online. Ten člověk mi přednese nějaký ve zkratce svůj příběh, svůj problém, s čím by potřeboval pomoci. A já většinou těm lidem říkám, jak by se s tím dalo pracovat, případně jaké mám třeba zrovna v tomhle tématu zkušenosti. Takže si to tak nějak porozebereme a většinou následuje další spolupráce. Já s vámi souhlasím velmi rád, protože někteří z klientů, se kterými zahajují spolupráci, začínají tím, nám stačí hodina. Takže vy máte 20 let zažitá nějaká schémata, nějaká dogmata a myslíte si, že za hodinu přijde nějaký kouzelník, luskne a těch 20 let vám vymaže a vy začnete pracovat jinak, začnete uvažovat jinak. A v ten moment jako ten klient se zamyslí a řekne, no to je vlastně blbost, že? Říkám, ano, je. Takže pokud jsme ve fázi, nebo já ve fázi mentoringu, tak je to dlouhodobější záležitost. Není to generování hodin, je to o tom, aby ten člověk, já vás vnímám podobně jako sebe. Úspěch toho člověka je vaším úspěchem. Přesně tak. Přesně tak. Pojďme k tomu styčnému, nebo k tomu k těm rozdílným světům. Já si dokážu představit dámu, která je plně zaměstnána, přijde domů, má starost o děti, o manžela, který leží na pohovce otevřenýho piva, kouká na hokej a takhle prožívá 10 let, 15 let. A najednou ztrácí, jsou to pro ně zažitý procesy, které jako ji neumožňují to, co je pro vás a pro mě nesmírně důležitý, a to je svoboda. Svoboda svého vlastního projevu, svoboda svého vlastního já. Jak s takovou dámou, například pracujete, která za vámi přijde, hele, jako fakt už nemůže to stereotyp, neumím se z toho pohnout. Jakým způsobem pracujete? Zajímavý námět. Já bych si ho dovolila trošku modifikovat. Přiznám se, že takovýto typ klientky jsem ještě neměla, ale chodí za mnou dámy, které třeba mají i velmi kvalitní, velmi spokojený vztah partnerský, doma všechno funguje, ale stává se jim, že se cyklí v nějakých situacích, které pro ně nejsou komfortní, ve kterých jim není příjemně a nedovedou si sami rozklíčovat, proč se jim takové situace nebo takový lidé vrací do života. Tak to je jeden z častých scénářů. Teď se mi právě vybavila jedna z klientek a ony ty příběhy jsou docela podobné. Ty dámy mají podobné příběhy, podobné strasti. Relativně šťastný vztah, relativně v pohodě v práci, v pohodě děti. Na první pohled by se mohlo zdát, že tam není vlastně žádný problém, ale ty klientky mají čas od času třeba prostě nějaký spleen, cyklí se v nějakých situacích, mají sklon k prokrastinaci a vlastně něco jim schází v tom životě a nedovedou specifikovat co, protože zdánlivě všechny ty základní okovy fungují tak, jak mají. A v drtivé většině tam nacházíme nějaké nespracované staré bloky nebo rány z dětství, které se jim propisují do toho dospělého života a vlastně občas narážejí na situace, které jim to odevřou, to téma. A tím, že už to dlouho mají v sobě pohřbené, tak si to na první dobrou nemusí uvědomovat, že se jedná o tohle. Teď jsem třeba nedávno pracovala s mladou ženou, která díky smrti svého otce rozkryla nějaké nedořešené vztahy s maminkou, nějaké záležitosti. A vlastně zjistili jsme, že to velmi hluboce zasahuje i do jejího partnerského života. Protože tam vznikají prostě nějaké, nebo nevznikají, oni už tam jsou. Jsou tam nějaké staré závislostní záležitosti, které nemá dořešené v rámci té rodiny a podobně. Takže ne vždycky to musí být viditelné na první dobrou, že prostě mám doma toho chlapa s tím pivem a hokejem, jak jste to popsal. Ale můžou to být skryté věci, které se nám dějí dlouhodobě. A jak se říká, stokrát nic umořilo osla, tak jednoho rána se ten člověk zbudí a zjistí, že už ho to opravdu trápí dlouho, že už je z toho pěkná koule na noze a že potřebuje tu kouli dát pryč. Tohle já slýchávám velmi často od osobních koučů, že to jsou bloky z dětství, nedořešené věci z dětství. Já jsem z toho navnímal to, že je to zapouzdřený někde a jednoho nehezkýho dne
se to otevře a začne to ten jed do ty mysli vypouštět. Hovoříte o této situaci? Může být, anebo to může být i dlouholeté nastavení. Měla jsem třeba už při studiu coachingu, kdy jsem pracovala s kolegy, tak jsem měla klienta, který byl velmi úspěšným manažerem, co se týče vlastního technického vybavení, vzdělání a dovedností, ale svými kolegy nebyl absolutně brán vážně, byť na tu funkci jako byl plně vybavený a disponovaný. A zjistili jsme, že celý život je v tahu maminčiny věty mlč a poslouchej. Že on měl zažité, že vlastně není důležitý, že nemá právo na svůj názor, že si musí vždycky počkat, až kam ho postaví, což té vedoucí funkce bylo docela nešťastné. A my jsme vlastně, když jsme pracovali tady na odstranění tohoto vzorce, tak se to potom krásně propsalo i do jeho aktuálního manželského vztahu, kdy měl s novou partnerkou dítě a pocitoval tam počáteční opakování vlastně těch rodičovských vzorců, ve kterých vyrůstal on, tak tam se to taky hezky srovnalo. Takže ono většinou, ať ke mně lidé přijdou s business tématem, která řeším taky, anebo s osobním životem, tak se to většinou propojí při té hlubší práci a má to dopad na obě roviny. Takže toto je zrovna případ takového plíživého matriarchátu? To jste nazval velmi hezky. Ano, ano. Oni nejenom samozřejmě ty matky, které nás vychovávaly v nějakém nastavení, tam se to ještě stáhlo z té poválečné generace, kdy byly mnohdy postavené do role opravdu té matky rodu, která musí všechno utáhnout, všechno urvat a všechno zvládnout a ustát. A potom tam vznikaly právě jakoby ty tvrdší vztahy na první pohled, ale prostě ty dámy neměly jinou možnost, jak to řešit jinak. Tak nejsou to samozřejmě na ty matky pluku, které nás ovlivnily, ale svoji roli tam hrají i otcové. Takže tohle už jsem slyšel několikrát, vím to, pracuji s tím i v případě, kdy vybírám management, protože já nepotřebuju jenom technické znalosti nebo jenom vědomosti nutné pro výkon té funkce, ale já potřebuju toho člověka poznat lidsky, aby ho zasadil do toho kolektivu, který aby ta kolečka do sebe zapadla, aby nebyl ten, který stojí v koutě a čeká, co mu kdo řekne, ale aby to do sebe zapadalo. A vlastně z toho školení managementu se z 99% stává mentoring, protože vlastně já potřebuji poznat jejich duši, potřebuji poznat, jak reagují v krizových situacích, ale i v klidových. Takže jako plně s váma souhlasím, že schopnosti manažera je ucelená, komplexně spravená bytost. A lidi, kteří si táhnou tuhle tu kouli, tak jim to v profesním životě začne překážet. A máte pravdu, na první pohled je největší na světě třetí v okrese, ale uvnitř co si skrývá. Vy s těmi lidmi děláte procházky, výlety. Je to o tom uvolnění v té přírodě? Tam je ten pocit té svobody? A přiznám se, že co se týče těch koučovacích výletů nebo procházek, tak to je minimální záležitost. A teď vlastně jsem zrovna v období transformace svých služeb a ty lesní prostory přesouvám spíš na víkendové akce. Nicméně, co jsem měla možnost zažít s lidmi právě ty procházky, tak musím říct, že opravdu ta příroda dělá mnohé, že pracuje pro nás. A i mě tam napadá spousta jiných asociací, než když sedíme v těch židlích v prostředí pracovny nebo takhle online. Takže určitě to, za mě je to velmi uvolňující a inspirativní prostředí. A řekla bych, že to působí i na lidi, kteří nejsou zvyklí chodit do přírody, kteří jsou vyloženě tam městský typ a je jim lépe třeba v nějaké designové kavárně, tak i ti se jsou schopní v tomhle se uvolnit a přemýšlet trošku jinak. Já jsem v lese často, co to jde, dokud teda ještě mě to úplně celý nevykácí, kvůli kůrovci, vidíte tu negativní část toho, ale musím potvrdit, že les je to, co očišťuje, a tam trávím i noci a mezi skalami a tak, protože tam já vnímám tu svobodu. Tam já si můžu říct, hele, půjdu doprava, půjdu doleva, udělám si to tak, jak já chci. Když to v tom životě jsem chtě nechtě něčím korigován. Klientem, rodinou, něco musím. A já vnímám svobodu tak, že vždycky něco musím, ale chci, abych toho musím bylo co nejméně.
To jste řekl krásně a děkuji za tu myšlenku. Vnímám to velmi podobně a myslím si, že je to velmi důležité jako dopřávat si tu osobní svobodu a připustit tu možnost, že tu svobodu můžu mít, když chci. A já jsem se právě často setkávala s tím, že díky tomu, jak si ti lidé nesou ty rodinné vzorce a ta myšlenková dogmata a nějaká ta nastavení, ten úzký koridor a vlastně nevidí ty možnosti, protože je nikdy nepoznali. Tak tam je skvělé, když se podaří tohleto nějakým způsobem ošetřit, nechci říct opravit, ale prostě pracovat s tím. A ti lidé prostě vidí svoji situaci v úplně jiném úhlu pohledu, vidí nové možnosti. A to je vždycky obrovská radost, když se k tomuhle dopracujeme. Poznávání nového je svoboda. Pokud to chci poznávat, tak je to právě už ten díl svobody, že já se rozhodnu, že to chci poznat. Jestli je to stavění modelu, anebo výlet do lesa, je to ta moje svoboda, že já se rozhodnu, že tohle to chci dělat. Já tady teď budu mírně negativní. Zaznamenávám občas takový jako nesmírně happy příspěvky. Uvolněte se, věnujte se sami sobě, věnujte čas jenom sobě. Ale pokládám si otázku, můžu já si to dovolit finančně? Můžu já si dovolit půl roku se věnovat sám sobě? Opustit místo v korporátu a říct si, teď si budu půl roku srovnávat osobnost a pak se tam vrátím a budu úplně happy a kariéra mě pojede dál? To je krásný příklad. Děkuju za ten dotaz. Ten je velmi povedený, řekla bych. A za mě, kdybych si představila takového člověka, který tohle takhle uskuteční a za předpokladu, že ten půl rok stráví opravdu jenom nějakou uvolňující volnočasovou aktivitou a nebude se věnovat těm důvodům, proč to vlastně udělal, tak si myslím, že se do toho korporátu vrátí sice opálený a odpočatý, ale v podstatě velmi rychle sklouzne do toho, z čeho vyšel. A myslím si, že věnovat se sami sobě není otázka času a peněz, ale té vůle, že si to dovolím. Myslím si, že tak, jak třeba pracuji s některými klientkami, které propadají té prokrastinaci, protože jsou zavalené prací a vlastně vlastními aktivitami, tak vždycky zkoumáme jejich diář, jestli mají každé ráno nebo každý večer 10 minut blok času. Většinou ho tam objevíme. A ono, když jste v tom zápřehu a opravdu nevíte, z které do které a valí se to na vás ze všech stran, tak i těch 10 minut, kdy si dovolíte, s dovolením to řeknu, tak jak mi to mysl nabízí, čumět z okna do blba, tak to je k nezaplacení. Protože když opravdu dokážete vypnout, vypnete telefon, odstraníte si veškeré notifikace v tu chvíli a budete tam jenom sami se sebou, tak i těch 10 minut ticha a klidu, kdy máte prostor na vlastní myšlenky, tak jak nezaplacení. Takže nemyslím si, že by to bylo o spoustě času a o milioně na kontu, abych mohla vypadnout půl roku z práce a z běžného života. Není to někdy nebezpečné, když jsem v té depresivní situaci, v tom depresivním stavu, se odprostit od práce a najednou se mi tam objeví myšlenky právě, které mě ještě víc demotivují. Protože mám ten čas, mám ten prostor, dobře nebudu myslet na práci, že dneska do SAPu musím zadat x položek, ale teď budu přemýšlet nad svým vlastním životem a najednou prostě mě najede ta negativní emoce a začnou se mě otevírat ty staré rány, protože ten mozek najde ten zapomene na práci a začne pracovat ta citová sféra. Není toto ne riziko, ale nestává se to? Rozumím a na co se ptáte. Já si myslím, že tam je velmi důležité pracovat s tou situací komplexně. Nejenom samozřejmě si dopřát to uvolnění a odpočinek, ale souběžně s tím pracovat i na tom zahlcení. Když si vzpomenu na jednu ze svých klientek, tak to je mladá, velmi úspěšná dáma, která v Praze řídí firmu o několika lidech, ale dostala se taky z různých důvodů do stavu vyhoření a byla opravdu zahlcená vším tím a ještě teďka v rámci covidu, jak byla pořád sama doma zavřená 24 hodin u toho počítače, tak to nepřinášelo nic dobrého. A tam jsme pracovali s tím rozdělit si tu práci na bloky, umět se pochválit za každou část, kterou mám hotovou, kterou si můžu odškrtnout a pracovat s tím, že mi ty úkoly ubývají, že to na mě prostě zase ráno nebafne ještě ta větší hromada, než tam původně byla. A potom samozřejmě, když vidím, že ta práce ubývá a že můžu být míň a mít zahlcená, tak pak se tam ukáže i ten prostor na nějaké ty drobné radosti.
Diváci to nevidí, ale já se usmívám, protože zcela s vámi souhlasím. Já se svými klienty pracuji i tak, že říkám, to, co se vám nepovedlo, teď nechejte být a začněte si v hlavě stavět za to období, jestli je to den, týden, měsíc, co se vám povedlo. A toto stavte jako pevný pilíř, a ze kterého budete moci vytahovat ten negativa a lépe řešit. To znamená, znovu si zopakujte, co se vám povedlo, na tom to postavte, protože se ten vnitřní náboj se nabije víc a můžete začít řešit to, co se vám nepovedlo. To je jenom jedna z metod. Ale vrátím se k těm financím. Kratičký příběh, mluvil jsem s člověkem, který říká, já jsem tak šťastný, já rok cestuju po Nový Zéland, po celém světě, protože prostě vyhoření, všechno, byla to tedy dáma, úplně nádherně jsem se nastartovala, no, teď všem to doporučuju, všem. Bohužel dostala ode mě tu nepříjemnou otázku, kde na to berete? A dáma odpověděla, mě živý manžel. Uh-huh. No tak ale nemůžete radit všem. Protože to není univerzální, aby pokladní stezka si a manžel zaměstnaný u komunálních služeb si dala rok voraz a vyrazila do světa na sebereflexi a sebepoznání. Jo, to je trošičku to, tomuto typu koučů vyčítám, že těm lidem radí nereálné věci. U vás vnímám tu realitu. A to mě na tom baví. To si myslím, že je ten správný směr. V tom dennodenním životě, v tom dennodenním běhu si najít těch 10 minut sám na sebe. Takže vaše myšlenky jsou reálné. Vy je rozmotáváte. Kdežto dáma tohoto typu těm lidem tu hlavu zamotá a v té společnosti vytvořila negativní emoce. Protože všichni si řekli, no jo, to může ona. A upadli do deprese, jak já si to můžu dovolit. Nemůžu. A teď jo, bylo tam, ta tenze tam byla jasná. Váš přístup je mně mnohem bližší. Já vám velmi děkuji. Udělal jste mi velkou radost. Jsem ráda, že to s vámi souzní. Mě teďka napadl taková trošku kulišárna, jak jste mluvil o tom, o té cestě té dámy, tak mě napadl takový hezký titulek Cesta umývače nádobí kolem světa za 80 dní, což by asi mohla být ta ekonomičtější varianta, jak uniknout z té reality, i když to by asi nebylo úplně to pravé ořechové, kam bychom se potřebovali dostat. A já bych ještě ráda doplnila to, co jsme se bavili před chvílí, protože jsem si vybavila ještě jednu dámu, která za mnou přišla a požádala mě o nahrávku osobní vizualizace, které taky dělám. A to byla právě ta situace, je to velmi inteligentní, akční dáma, má obrovský přesah ve svém povolání, neustále je jí plno na různých konferencích, kde přednáší, spojuje spousty lidí, je opravdu neustále v pohybu. A přišla za mnou s tím, že má obrovský problém večer vypnout tu hlavu, což byl jeden problém. A druhý, což mi bylo ještě jakoby víc mě to mrzelo za ní, že se nedokáže pochválit, když se otočí za tím dnem, nedoceňuje tu hodnotu toho, co komu přinesla. A říkala jsem si, že to by bylo fajn trošku narovnat, protože jí to docela trápilo. Měla pocit, že pořád dělá málo a tam se dostávala opravdu do spirály. Už to byla taková hlava 22 trošku. Čím víc dělala, tím víc byla v tom kolečku, tak říkajíc. A tam se mi vlastně chystala to vizualizaci s tím, že opravdu tam byla část na sklidnění, kde se potkala se svým autopilotem, ten většinou teda vyžadoval dovolenou v tu chvíli, takže si tam popovídali, že by bylo fajn přibrzdit a co zrovna v ten týden nebo ten den, co potřebuje. A pak následovala část, kdy se mi vlastně naváděla na to, aby se podívala za tím dnem, udělala si na to prostor a tak nějak realisticky samozřejmě zhodnotila, co se jí všecko podařilo, aby se jako dokázala uvidět vlastníma očima. A podle její reakce bych řekla, že se nám to podařilo a dokonce teda to má takový sklidňující účinek, že si to nepouští odpoledne po příchodu z kanceláře, ale těsně předtím, než jde spát, protože mi říkala, že tak do 10 minut, když tuhle nahrávku si pustí, tak usíná, což je super, takže účel to splnilo a dá se s tím pracovat i takhle. A znám ve svém okolí hodně lidí, kteří mají opravdu tu hlavu nastartovanou. Taky se občas mi stává, že je 11 v noci a ještě koukám do stropu a přemýšlím, co jsem ještě kam neposlala, nenapsala, nenahrála.
Stává se to. A pokud je to dlouhodobé a takhle nás to trápí a drží v pasti, tak je fajn s tím něco udělat. K tomu vám gratuluju, k tomuto úspěchu, ale chytnu se první části toho příběhu. Co s lidmi, kteří jsou v práci tak šťastní, že bez celodenní práce, a teď myslím doopravdy až do pozdního večera, že bez toho nemůžou žít, protože to naplňuje pocitem uspokojení a nemají to negativní vnímání, jakože, že musí. Ale je to prostě je to součást jejich života. Jedou naplno, protože je to baví. Tam je otázka, co na to říká jejich tělo a organismus. Pokud jsou s tím v souladu a starají se o sebe kvalitně a dbají na to, co jedí a jak odpočívají a dovolí si i ten odpočinek a je jim v tom dobře, tak je to v nejlepším pořádku. Ve chvíli, kdy je to tělo stopné, nastaví jim nohu a oni zakopnou do nějaké nemoci nebo úrazu nebo nedej bože do nějakého chronického onemocnění dlouhodobějšího, tak tam je potom fajn se na to podívat trošku z jiného úhlu a vlastně jim ukázat ten jiný pohled, že to trošku přetahují víc, než by měli a že vlastně jakoby trpí ten organismus. To znamená, že to tělo je indikátorem mozku, děláš něco blbě? Přesně tak, přesně tak. Ono ne nadarmo se říká, že vlastně to tělo je taková opravdu takový dobrý lakmusový papírek. Nevím, jak jste na tom, co se týče jako lékařů a podobných záležitostí, jak to máte srovnané, ale musím říct, že spousta věcí, co se děje kolem mě třeba lidem, nějaké onemocnění, virózy, úrazy, úrazy jsou docela častý indikátor, tak opravdu vnímám zatím, a ti lidé mi sami kolikrát říkají, spěchala se, myslela jsem na 50 věcí naraz, a už jsem to přetahovala třetí týden, prostě jedu na plné pecky, nespím, nejím, dotahuju nějaký projekt. Skončila jsem třeba s vyvrknutým kotníkem nebo se zlomenou nohou. Že opravdu to tělo nám dává velmi pocítit, že jedeme přes čáru, že je potřeba zabrzdit. Problém je v tom, že ho často neposloucháme. Že si řekneme, no, tady jsme na sebe odevřeli okno a pustili klimatizaci, tak jsme hold jako nemocní, teďka si týden položíme. A nevzpomeneme si, že jsme si třeba před týdnem v tom kolotoči povzdechli, že bychom si potřebovali tak týden odfrknout, tak to tělo nám to prostě splní. Já si dovolím teď jeden kratičký příběh, protože jste v jeden moment mluvila o mně, položila jste mě otázku, jak já to mám s lékaři. Bude to osobní, ale mě to vůbec nevadí. Byl jsem u lékaře, pan docent říkal, pane Kleine, vezměte místo. Já jsem mu odpověděl, no pane docente, to bych si nikdy nedovolil, protože nejsem vzdělán a nemám docenturu. Takže jsme to nějak jako probrali. On mě oznámil, že kompenzace už z lékařského hlediska není možná, ale že při mým přístupu k životu si tu kompenzaci dělám sám. Říkám, pane docente, jsem rád, že vám jsem kompenzoval ty negativní nálady pacientů, kteří sem chodili přede mnou. Že? A byli jsme oba dva odladění, odcházeli jsme spokojení, a tam nastal ten pravý opak. Ten mozek přepral to tělo. Prostě mozek uznal, že už nelze, není řešení, tak jako se s tím naučil prostě žít a nic se vůbec neděje. Nevím, jestli to došlo úplně k předprání, no. Ale je fajn, že se to podařilo. Když se domluvili ty dvě entity, tak to je fajn, když tam nastane rovnováha. A ještě navíc takovou vědeckou kapacitou, jako byl pan docent, jo? Protože ten byl úplně rozbouraný. Jo? To jako, říkal jsem, chodí všichni s útrpnými výrazy a vy sem přijdete s anglickým humorem, byť anglicky neumíte, protože jako, no. Takže ono je to souboj vždycky těla a mozku, jo? Je to i v jedné písničce o Čechomoru, to je, ale vraťme se k tématu. Ono, věnujte chvíli sami sobě. To je totiž umění, věnovat chvíli sám sobě, nejenom časově. Všichni říkají, nemám čas, mám toho moc. 10 minut je doba, která se dá perfektně využít, ale musí se využít účelně, protože kolik z těch 10 minut čeká, trvá to překlopení do toho stavu, kdy se mohu věnovat sám sobě. Teď jako budu fakt pragmatik, jo, od první minuty, od druhý, protože ono řeknu, fajn, tak teď si sednu, udělám tohle a teď budu o sobě přemýšlet. A teď, než já vymažu ten hardware, který tam mám zaplněný, jak dlouho to trvá?
Přiznám se, že to jsem nestopovala se svými klienty, ale myslím si, že pokud by k tomu člověk přistupoval takhle opravdu pragmaticky, tak je fajn odvést pozornost třeba nějakou příjemnou hudbou, kterou si k tomu pustíte. Ideálně třeba vážná hudba si myslím, že dovede velmi zaměstnat ty myšlenky, odvést pozornost a navodit příjemnou náladu. A asi bych na to nešla úplně takhle, jako, ale rozumím vám, co tím chcete říct. A přiznám se, že jsem se jako s tímhle problémem ještě nesetkala s lidmi, se kterými spolupracuju, že by měli vyloženě problém přepnout, protože oni, když už se dostanou do fáze, že potřebují aspoň těch 10 minut vypnout, tak to opravdu už hodně potřebují a uvědomují si, že je dobré v těch 10 minutách se nezabývat tím, že ještě neodeslali fakturu nebo nenapsali asistence to, co měli. Ale odesílání faktury je velmi příjemná činnost, abych to zařadil do těch relaxačních technik. Může být, určitě. U faktur přijatých ty bych nechal až po těch 10 minutách, ale u těch nebo vydaných, po dovolené. Nebo po dovolené, to, jako, to určitě ano. Je to váš, znovu opakuji, ten váš způsob komunikace s klienty je založený, vy říkáte, stojím pevně na nohou. Vy jste a na začátku jste mi to trošičku rozbořila a to je naprosto v pořádku, že jim neslibujete nemožné a říkáte, kotvíte je, vneste to do svého života, já vám život neměním, protože život jako cizího člověka nelze změnit jako ze dne na den. Ale já vám ukazuju, jak ve vašem životě si naleznete tu míru té rovnováhy. Stejně tak pracují i mentoři s manažery. Je to... Máte, dá se to nějak jako kvantifikovat, kolik lidí setrvá po tom vašem programu, setrvá v té fázi, kdy jsou schopni se zamyslet sami nad sebou a zastavit? Máte nějaký feedback? No, asi je dobré na začátek říct, že ke mně teď už nechodí v podstatě žádní lidé, kteří by nepočítali s tím, že přijde změna a nechtěli ji sami. Na začátku se mi to samozřejmě stávalo i v okruhu mých přátel, kteří zjistili, čím se zabývám, co dělám, že bych jim nějak mohla pomoci. A přišlo tam pár lidí typu, mám problém, vyřeš mi ho, ale chraň tě Bože, abych měl nějaký změny v životě. Tak tento typ lidí není mými klienty a já nejsem vhodným člověkem pro ně. A tam ta změna v podstatě pracuje tak, že vzhledem k tomu, že většinou odstraňujeme ty staré šrámy, ty staré bloky, které působí dlouhodobě, tak ono to potom má opravdu dominový efekt, že je to vidět v té rodině, je to vidět ve vztazích kolem vás, v přátelských vztazích, je to vidět na pracovišti nebo v podnikání. Takže ona ta změna si myslím, že přichází pozvolna, nikdy neděláme žádné jako velké těžké skoky, aby to ten člověk taky ustál, protože když třeba 40 let žijete v nějakém nastavení, tak potom udělat jako 100% střih není úplně zdravé, si myslím osobně. Ale je to vidět jako taková pozvolná, drobná a dlouhodobá změna, která se jim děje. Takže asi spíš takhle bych to specifikovala, jestli jsem vám odpověděla. Odpověděla naprosto přesně, pracujete, teda dovolím si to zhrnout, aby to jako já chlap pochopil. Vy jste ten, který ty lidi učíte ty ryby chytat. Vy jim je nechytáte a nekrmíte je, ale vy je učíte ty ryby chytat, aby mohli si dál tou svojí cestou jít. Přesně tak, děkuju, zhrnul jste to naprosto přesně. A bylo mi už několika lidmi řečeno, že s tím... jaké mám schopnosti a dary, dejme tomu, a s tím, že mi chodí nějaké informace, mám nějaké vhledy, tak bych to těm lidem opravdu mohla servírovat na stříbrném podnose. Mně se velmi často stává, když jdeme do toho podvědomí a pracuji s tou řízenou vizualizací, kde jsem tam v roli toho průvodce, tak mě velmi často přichází ty informace dřív, než si na to ti lidé přijdou. Já třeba vím, co mi odpoví, už dopředu, než to řeknou, ale používám to pro sebe jako takový indikátor správného směru. Mám to takovou kontrolku, že opravdu jdeme tam, kam potřebujeme a nikdy jim to neservíruju předem, protože bych je ochudila o ten proces. A tím, že by jim tam chyběly ty jednotlivé krůčky, tak si myslím, že by z toho v lepším případě měli tak polovinu a v horším případě by jim to nemuselo dávat smysl.
Opět se usmívám, protože pro mě ti lidi si to ukotví, když si na to přijdou sami. A já jsem ten, který je takhle jako k té cestě nabádá. A přesně jste to řekla, víme dopředu, co ti lidi odpoví. Takže to je ten proces, v tomhle tom je naprosto shodný a to je váš dar, který máte tohleto nacítit, protože jako těch suchých coachingů, který jedou podle nějakého nejlépe zahraničního programu a když to budete dělat takhle, dopadne to takhle a budete svobodní, tak tady těm lidem já prvním říkám, kde máte tu svobodu? V té brožuře? V té aplikaci? Kde ji máte? Ten člověk musí svobodně si tu cestu vybrat a my jsme tady o toho, jenom abychom jim tu cestu tak jako nastínili, kudy by mohli jít a případně ji korigovali. To znamená, odstartovali, ale pak už je vedeme před sebou. Takhle já vás vnímám. Tak. Já myslím, že jste to popsal velmi výstižně. A teď mi běží hlavou jeden příběh, jestli mohu pozdílet s vašimi diváky a posluchači. A příklad změn, jak to funguje opravdu ten dominový efekt. Pracuji dlouhodobě s jednou mladou ženou, která přišla primárně s tím, že je velmi vyčerpaná tím, jak funguje doma. Je sama se dvěma dcerami, které jsou na základní škole. A tato dáma vyrůstala v podnikatelském prostředí, kde byla odkázána už v poměrně v útlém věku sama na sebe. Takže opravdu se o sebe musela postarat, nikdo na ní neměl nikdy čas a byla hodně vykořeněná z té rodiny. Ona, když měla potom vlastní děti, tak se rozhodla, že to takhle nechce pro svoje dcery a vlastně zařídila si pravý opak. A v důsledku čehož byla otrokem domácnosti, byla věčně uštvaná a děvčata absolutně neměla nastavené hranice, nebyly zvyklé jí pomáhat v té domácnosti a opravdu, nechci říct, že by tam byla úplně za služku, ale celkem se to tomu blížilo. A my tím, že jsme si vlastně popovídali o tom, proč to tak má, což si sama neuvědomovala, že to vlastně koresponduje s tím dětstvím, tak jsme začali pomaličku pracovat tady s tímhle nastavením. Změnilo se to samozřejmě v té rodině, protože došlo tam k nějakým komunikacím. Ze začátku se to nesetkalo s úplně velkým nadšením na straně těch holčiček. Nicméně si to byla schopná vykomunikovat, poukázala vlastně na to, že jak je často nemocná a utahaná a taky se jí často stávají ty úrazy, takže je to tím, že je vyčerpaná a potom vlastně holky sami přišly na to, že nemá čas si s nimi hrát, nemá čas s nimi jít ven a když jí pomůžou, tak to bude opak. A to se ale propsalo i do jejího dalšího vlastně aspektu toho života, že přestala být dostupná pro všechny kamarádky, které jí byly zvyklé, byla třeba v 10 večer s nějakým problémem. Prostě jim to nezvedla. A samozřejmě došlo tam k té změně, že pár lidí od ní odpadlo, což jí na jednu stranu nejdřív na začátku mrzelo, potom velmi rychle pochopila, že odpadli právě takový ti jako vyšťavující lidé, kteří si spíš brali, než něco přinášeli. A pak se to propisovalo dál a dál, byla potom jako víc odpočatá, víc jistější v práci, dělala méně chyb, začala fungovat lépe. Takže ono většinou opravdu, když pohnete s jedním kamínkem, tak to mívá ten dominový efekt na všechny strany. Je dobré s tím počítat. Krásná, to není případová studie, to je realita. Já tady těmhletěm lidem říkám, že jsou to upíři energie, protože oni vlastní negativní emoce přenáší na toho dotyčného a jim se uleví a tomu protěžku se přitíží. Ale taky jsem si vědom toho, že jakákoliv změna bolí. Ať je to změna negativní či pozitivní. My totiž jako lidé máme strach ze změn. Přesně tak. My víme, že to bude lepší, ale bojíme se to udělat. A to je ten bod zlomu, který vy vlastně pomáháte tím lidem překonat, aby se nebáli tu změnu udělat. Pochopil jsem to správně? Naprosto přesně. Tak pokud naprosto přesně, tak nalezl jsem spoustu shodných bodů. Jste obdařena darem ty lidi vnímat, získat si jejich důvěru, protože to vůbec není jednoduchý. To není jako jenom mávnutím kouzelního proutku, sedneme si na kafičku a za 10 minut nám lidi začnou vyprávět, co zažívali v dětství. To vůbec není jednoduchá záležitost. Takže za ten dar buďte vděčná, využíváte ho a já jsem rád, že vaši klienti to takto oceňují.
Majo, děkuji za moc příjemný rozhovor. Z toho počátku, kdy jsem říkal, že se setkávají dva světy, tak teď vidím, že ty dva světy jsou naprosto prolnuty a to je pro mě velmi potěšující. Moc vám děkuji a mějte se krásně. Děkuji za pozvání a taktéž přeji krásný den, ať se vám daří.